Ahojte lidi, vítejte u hodnocení YouTube kanálu. A jdeme na to. První kanál, který tady mám, se jmenuje Mika's Driving Life. Oh my god. Ty vole. Takhle to má vypadat. Takhle má vypadat podle mě banner i profilový obrázek, jo. Líbí se mi to sladění barev. Co bych vytknul, je ta modrá prostě. Nikdo nemá takovou modrou, nebo neznám kanál s takovou modrou. A v zápětí se podívejte se na ty náhledovky. Jo, mega. Ve stejném stylu jako banner mít náhledovky. Oh. Teď jenom, aby bylo pěkné to video. Tak, co bych si vybral? Jak nakreslit pusu? To mě tak zaujalo, to je takový nejjednodušší název. Proto mě tak zaujalo. Takže ahoj všichni, vítám vás od dnešního videa. Dnešní video bude tutoriál na to, jak jednoduše nakreslit pusu. O tento tutoriál jste se na mém Instagramu psali hrozně moc a tak jsem se rozhodla, že vám konečně splním vaše požadavky a vyplním touhy, takže tady ho máte. No a mě už asi jenom zbývá vám popřát, aby se vám video líbilo, no a můžeme jít na to. Samozřejmě musím být trošku kritický, ano, jo, takhle mě znáte. Třepe se ti kamera, jo, takže by to chtělo stabilizaci, nebo jaký stabilizátor, anebo kameru s automatickou stabilizací. OK. Pojďme se podívat doprostřed. Jak to vysvětluješ? Pojďme takhle od začátku, to by mě zajímalo. Aha, tady už to nevysvětluješ asi, že? Ale jde to vidět všechno pěkně, jo? Zkusíme závěr. Když kreslíme pusu v nějakém pohybu, třeba když je otevřená, nebo třeba když půlíme, tak je to samozřejmě o něco těžší, ale pokud byste i na to chtěli tutoriál, můžete mi napsat do komentářů. Společně s tím tam můžete i napsat, na co byste chtěli tutoriál příště. Jo, tutoriál jsou v pohodě na kreslení. Já taky kreslím. A můžeme se podívat na jednu mou kresbu. Jenom ji musím najít, takže musíte chvilku počkat, chvilku trpělivosti, ale najdeme to. A zde je moje rychlokresba. Dobré, tak jste viděli. Ale pojďme se vrhnout fakt zpátky na Mika's Driving Life, protože to je důležité. A jestli jste si všimli, kdo si všiml a kdo si nevšiml, tak ona se jmenuje Mika's a já jsem tam měl napsané Mik, protože jsem si to dal jako takové umělecké Mik prostě, no. Umělecké jméno a umělecký GIF, GRIF, nebo jak se jmenuje, asi GIF, nevím. A mě se to prostě líbí. A Mika's má podobné, akorát, že je to Mika's, je to holka. A pojďme na další video, jo. Tutoriál se mi líbil, podotkl bych, že by si měla více kecat. I prostě nemít tam ty tiché části, něco tam říkat. Mně by se to líbilo, jo? Mně se to fakt líbilo. Ale tutoriál není sketch, jo? Věci, které znají pouze umělci. Sketch. Všimla jsem si vás. Takže, nedávno jsem začala přemýšlet, což se teda oproti normálu tak často nestává. A zamyslela jsem se nad tím, co se v mém životě změnilo a co prostě pociťuju jinak, když jsem
umělec a začala jsem se věnovat kreslení a malování a podobně. Začala jsem se tady ty věci zapisovat a zjistila jsem, že těch věcí je fakt hrozně moc. A tak mě nenapadlo nic lepšího, než tohleto natočit a některé z těch budu vám tady říct, protože to určitě všechny hrozně zajímá. A proto vítejte ve videu věci, které si uvědomíte až potom, co se stanete umělcem. Věc, kterou zná úplně každý umělec, je art block. Art block je prostě období, kdy netušíte, co kreslit, nemáte vůbec žádný nápady, co prostě tvořit a jenom sedíte u stolu a přemýšlíte, co sakra máte dělat se svým životem. Jako povídečka to nebyla špatná, jo? Zavělo mě to, takhle. Samozřejmě ta ozvěna tam neslyšet, ale to možná i u mě, když jsem si sundal ty akustické pěny. A jde vidět, že nejsi zaostřená, jo? Já jsem se tam díval, jestli to není mnou, jako, ale máš tam jenom 720p, což je malá kvalita jakože kamery nebo videa, takže zkus si pořídit něco lepšího časem, jestli budeš chtít více jít do toho, z toho YouTube, protože teď už je bohužel, nebo pokud jík normální Full HD, čili 1080x1920. Nedělám reklamu tady, ale prostě se potřebuji napít. A pojďme se podívat na speed art, to je to samé, co dělám já. Jo, Black Lives Matter, pojďme na to. To je super, že já ani vy nevíte, nevíme, co přijde vlastně, že? Jako tušíme. Jo, normálně bych se mi líbilo. I na ty speed arty možná nějaký komentář, kdyby si dala. Zkusím to já, jo. Lidi, víte, zamýšlel jsem se... Dobře, budu to říkat ze svojí osoby. Víte lidi, zamýšlel jsem se takhle nad tím, co dneska frčí a co bych mohl takhle nakreslit. A já prostě kreslím rád těma tuškama, které jsou special úplně a vynikající na tohle to malování. A v dnešní době tohle s tu malbu, která za chvilku uvidíte všichni, byste fakt... já nevím. Ale chtěl jsem říct, že by to nebylo špatné i s komentářem, to mě teď napadlo, jo. Protože hodně lidí to má s hudbou, i já to mám s hudbou. A když to je s hudbou, nechal jsem tomu videu strašně velký prostor, podíváme se ještě na konec. Pěkná kresba. Ale nelíbilo se mi to, že ani já to neumím, jo, ale nejlepší by bylo, kdyby si vzala kameru nějak takhle nad sebe a zabírala by jenom stůl čistě rovně, aby to vypadalo takhle prostě, takhle by byl ten obrázek a takhle se doplňoval, protože lidi si pak musí obracet hlavu, jak jsem obracel já, a to není úplně super, úplně přátelské prostředí, když si musíte otažet hlavu, ale je to super, prostě tenhle kanál mě zaujal, máš tam i super tematiku a prostě když umíš mluvit, tak já si myslím, že s tím komentářem by to nebylo špatné. A když je to ta speed art, tak já 4 minuty na mě moc, jo, na speed art. Jo, nevím, jak to mají ostatní, podívej se na ostatní speed arty a podívej se a řekni si, jo, to mě zaujal, kolik měl minut, nebo takhle, jo. Já to teď nebudu hledat úplně, ale na mě to přijde třeba moc, tobě nevím. Říkám, podívej se na nějaké video od jiných tvůrců třeba, které ti zaujaly, jestli teda sleduješ, a kolik tam mají oni minut. Přijde mi to moc, já bych to dal kratší, no. I když já schválně, jo. Můj speed art trval ani ne minutu, takže já jsem takový, prostě, jo, mě stačí v rychlosti ukázat
tu rychlou kresbu. Výborný kanál, no mám chuť si pouštět další a další videa, čili ti musím dát za tohle. Což je super, super, super cesta. Máš super cestu, super nalezenou cestu, ale je to tak, že jsem si neměl dát asi tu kofolu, protože jsem takový nějaký naspeedovaný. Máš super cestu, ale furt tam jde vidět, že by si mohla ještě něco poladit, ještě se necítíš určitě v těch vlozích, přesně nevíš ten speed ad, jakou má mít délku, dle mě nevíš, dle tebe třeba je to v pohodě. A ten tutoriál byl bezva, ale nemluvil asi celou dobu, čili tam bych to chtěl, já bych to prostě více mluvit i do těch kreseb. A samozřejmě ještě zmíním, bude to asi další video, ještě zmíním to, že tady mě naštvalo trošku, nebo naštvalo, jsem si všiml, že to tady máš naopak, jo? Že Speed Art si dala na začátek a to Black Lives Matter si dala jako druhé. To bych dala na začátek, protože si to jako kdyby otočila teď, jo? Protože vždycky si dávala to, co děláš nakonec, jo? Aha, u Speed Artu to máš naopak. Okay. Takže Speed Art je jediný na začátku jako název toho, co děláš. Máš to přehozené, chápeš mě, jo? Tady máš jak nakreslit pusu tutoriál. Jak nakreslit pusu tutoriál. A tady máš Speed Art Black Lives. Jo? A měl by to být naopak. Black Lives Matter Speed Art. Jak nakreslit pusu tutoriál. Animal Speed Art. A trošku se najdi v tom, jestli chceš být pro anglická nebo pro česká. Trošku se mi to tady pere v těch názvech. Jo? Rychlokresba, Speed Art, Animals, zvířata, Black Lives Matter, to je celosvětové asi, to není v češtině, nebo nevím o tom. A tak jo. Takže řekl jsem ti nějaké důvody, proč dávám tohle hodnocení. A mé hodnocení je... Sedm z desíti, to mě první napadlo. A druhý kanál, který tady mám, se jmenuje speciálně a jmenuje se IOOFEC Jofec. Jofec, Jofek. Záleží na vás asi, jak mu budete říkat. Je to složité jméno, dal bych si jednodušší být tebu, ale jak chceš. Co jsem to chtěl? Jo, banner. Banner. Na banneru je skvělé ta kresba, jo. Líbí se mi ten starý ovladač, sám jsem takový měl podobný na těch starých hrách. Asi si pamatujeme, že jo, Jofeci. No, nedá se to skloňovat. Ale co je špatně, co se mi nelíbí na tom banneru, je, že tady máš napsané gameplay, tutoriály a plno dalšího, ale máš to moc dole, jo. Kdyby jsi to dal trošku víc doprostřed, možná, kdyby jsi to dal tež kresleně, jak ten ovladač, tak by to bylo fajn, jo? Jak to nakreslit, tak podobně. Nebo aspoň se pokusit nějak kresleným písmem. Nebo najít font, který vypadá jako kreslené písmo. A bylo by to lepší. Co se týče profilového obrázku, nechápu, proč je tam právě Kapitán Amerika. Možná, že je to tvoje tvář, nevím, nepoznal jsem to přes brýle. Nebo co to je? Pojďme se podívat na videa. Náhledovky se mi zdají takové nesourodé, jo. A tak, no. To se mi na tom nelíbí, že prostě z těch náhledovek nejde občas ani přečíst něco. Tady to modré písmo, to nejde přečíst, jo. Tady to bílé taky ne. Musíš to prostě dělat tak s tím vědomím, že ty náhledovky budou takhle fakt maličké na tom počítači a že se to musí dát přečíst za prvé a za druhé víc to tak zjednodušit a oddělit, jo. Tady vypadá dobře ta náhledovka Command and Conquer, jo. Tak si to pustíme, to video. Takže čus lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa. Dneska úplně ze super, ale ten nejvíc super hry, která prostě mohla být. A to Command and Conquer a je to díl Red Alert. Ty kokoze, se na to tak těším. Už teď vidíte, že to vypadá úplně super.
Ale co teprv, když zmáčknu space. To je úplně boží tady toto. Normálně si můžete hrát podle toho, co se vám... Že to přetočíme. Hele, ty můžeš vyléčit tady toho, super. Tak jo. Hele, drž se dál trošku, jo, jako. Líbí se mi strašně moc, jak to komentuješ, jak mluvíš, máš kvalitní mikrofon, super. Super věc, jo. Tohle z video se mi hodně líbilo, jo. Teď ta náhrovka, tohle s takhle s tím směrem bych žel být tebou. OK, a teď si pustíme naopak video s nejhorší náhledovkou dle mě. A nejhorší náhledovka vyhrává... Tady... Minecraft... Techcraft. Ne, tohle stop, to nahoře. Předposlední video, to vyhrává. Předposlední nahrané video. Minecraft Techcraft, slavíme jde jadernou elektrárnu. Stavíme teda, pardon. Přetočím to, nechápu, proč nemluvíš. Tým. A uděláme si teda ještě to... Počkat, tady jsi mluvil někde? Tak. Ale, žmarja, kolik vás tu je. Craft. Dneska si ukážeme... Jo, to byl taky nějaký speciální začátek. Dobře. Moc dlouhý začátek na mě. A nedával bych tady nápis 1080p 60fps, jo. Nedával bych to, jestli to někdo potřebujete, tak to tam mějte, ale já bych to tam osobně nedával. A moc strašně dlouhý nadpis, jo. Asi pro fanoušky Minecraftu je to super nadpis, ale nevím, no já bych dal jenom stavíme jadernou elektrárnu. Možná i to Minecraft bych tam nedával, Minecraft bych dal do náhledovky. Okay. Jinak líbí se mi tvůj koment, škoda, že ho tam nebylo více, škoda, že jsem našel tiché části na začátku i prostředku. Na začátku jsi to chtěl, ok, na mě to bylo dlouhé, snad pro ty tvoje fanoušky je to lepší, ale líbí se mi to, jo, graficky je to super ta hra, máš to dobře udělané, zaujalo mě to. Popřepínal jsem to právě, že jsem neslyšel komentář, ale jestli to komentuješ, tak přesně tak se to má dělat, super. Přesně, tak se mi to líbí. Z hlediska stylizace hry. Doufám, že to je správné slovíčko. Ale ta náhledovka prostě... Za mě... Jo, tam je napsané jaderná elektrárna, aha. A dole je napsané... Nukleár, a. No, není to úplně super náhledovka, jo. Snažil ses, OK. Ale radši bych tam dal klasicky Minecraft a... Tu fotku tam by si nechal, anebo by si dal nějakou hezčí fotku. Možná by si šla vyfotit nějaká hezčí fotka z té jaderné elektrárny. A tak, jednoduše. Dáme si... Ještě jedno video. Líbí se mi, jak to komentuješ. Paráda. Úžasná aplikace RTX Voice. Takže čus lidi, tady Yufi. Dnes si povíme něco o nové aplikaci od NVIDIA, a to přesně RTX Voice. RTX Voice vyšel nedávno, je to nový plugin, který využívá grafickou kartu NVIDIA RTX a jejich AI neboli umělou inteligenci schopnosti k odstranění rušivého hluku na pozadí z vašich vysílání hlasových chatů a vzdálených videokonferenčních setkání. To umožňuje uživatelům živě nebo se připojit ke schůzce, aniž by museli se bát nežádoucích zvuků, jako je hlasité psaní klávesnice nebo jiný okolní hluk v lučných prostředích. RTX Voice také... Jako to je pěkné, ale je to tak, říkáš to, jako kdyby si byl nějaký reklamní prostě v rádiu, jo. Lepší by bylo, kdyby si natočil sebe, ne natočil tu hru, asi se stydíš, a abys to říkal volně svými slovy, tak jak komentuješ hry, jo. Přijde mi to, jak kdyby si byl nějaký robot v tomhle tom, jako nezlob se, ale tak to zní. Možná si tehda ještě tak začínal se rozvíjet hlasově,
a u videa, ale fakt mi to tak zní, no, jako kdyby to četl nebo něco takového. No. A to není dobré, to nikdy není dobré, jo. Aspoň na YouTube ne. Na YouTube prostě lidi chcou něco jako kamarádský přístup, jo. Řekneš, hej lidi, tohle to je, jak se mi dobro? Aplikace RTX Voice, jo, já to používám, podívejte se na to, jo. Od tehda jsem měl takovýhle zvuk bez toho, jo, takhle. A teď mám takový, jo. Dá se to použít třeba v těch, a takhle by si mluvil, jo, u hraní her se teda použít, jo, používám to při téhle hře a takhle. Tak, takhle normálně lidově bych to, možná bych si mohla tady zprosté slovíčka do toho, jo. Lidově bych to sdělil lidem. To zní lidově lidem, ne? To zní tak, jak by to mělo znít, ne? OK. A co se týče fakt toho mluveného slova, máš tu perfektní ten mikrofon. Možná, že bych se mohl podívat, jaký používáš mikrofon. Pojďme se podívat u tady tohohle videa, jestli tady máš mikrofon. Ne, nemáš. Tak mi to napiš, prosím, do komentáře, co používáš za mikrofony, jak to děláš, že máš tak výborný zvuk. Ale ten obraz šéfe, ten není dobrý. Náhledovky. Obraz herde. To už je tam nejsi, to mě vadí, jo. Já bych tě tam rád viděl. Jo. Já bych prostě rád viděl, jak tam o nějakém tématu vyprávíš. Nebo i při té hře klidně tě může být vidět v tom malém čtverečku, jak mám teď já kolem sebe. A nebo ten banner a profil obrázek, taky bych to chtěl víc tam dát tebe, než Kapitána Ameriky. A i do toho banneru víc dát tebe, než tohle, co tam máš. Jo. A když se tak pospojuje, tak to bude dokonalý kanál, už máš to dobře načatý, já si teda myslím. A dobrý zvuk je základ, lidi, dobrý zvuk je základ, říte se tím, co dělá IO of Ads. It, to jméno je zvláštní, jo. Málo kdo si to zapamatuje, to ti řeknu na rovinu, a proto ne, proto, ale celkový dojem z toho mám takový, že ti musím dát hodnocení. Pět z desíti. Ten zvuk je fakt boží. A to je pro dnešek vše, přátelé, já se s vámi loučím a češť.